Čau, já jsem Ogi a jednou z mých hlavních předností je, že mám dvě ruce. Těch se ale na následujících 24 hodin dobrovolně vzdám, abych vyzkoušel, jak by vypadal život, kdybych je neměl vůbec. Počkej, já jenom, že hele, na skladě Freedom Merch je skvělej, podpoříš tím tvorbu, rovně tam to intro. 11 hodin, 19 minut, ještě než budu mít zablokovaný ruce, měl jsem jedno přání, který mi Petkol hrozně chtěl zakázat. Máme tady 11 hodin a 25 minut, no a challenge teda oficiálně. Hele, jak pojmenujeme tuhle sérii Ogiho BDSM Patálie? Domluva je taková, že ruce budu mít za sebou a ne před sebou. Tohle bude pekelných 24 hodin. Tak jo, kluci, co jste si pro mě připravili? Co budeme dělat? Tak nejdřív tě musíme dostat do auta samozřejmě. Policie v akci! Policie v akci. Když nemůže Mohamed k hoře, musí hra k Mohamedovi. Pane strážníku, já jsem ji fakt nechtěl Kamo! Vy jste mě připoutáte, pane strážníku! Já nevím, proč si vždycky vymyslím takovou skvělou challenge. A připoutáte mě, pane strážníku! Nemůžeš mi nějaký ten pás podat do prdele. Čím asi? Kamo, já jsem tady jak Hector Salamanka, já tady sedím. Víš, že mě budeš dneska muset i převlít, že jo? Já myslel, že přebalit. Jo, to možná taky. Já jsem si je přitáhl teďka, já jsem si je zalehl. Oh, to jsem píšťalka. No, to je dobrý. Super. 5 minutes later. Já jsem si to zase utáhl. Do píč. No, to je strašná bolest. Kam uvolni mě. Začínám panikařit. Dostaň mě z toho. Mě má fialový ruka. Jo, máš to fakt hodně, no. Fakt je fialový. Kámo, dostaň mě z toho, já normálně začínám panikařit. Jo. Jsi vykroutil. Tohle bylo to nejdebilnější rozhodnutí, co jsem asi kdy udělal. Kolik máme v challenge? 5 minut jsme. Vůbec nevím, jak se najím, že jo? Já vím moc dobře, jak se najíš. Jako prasátko. Nemůžu se podrbat na čele, nemůžu se podrbat na koulích. A obojí je teďka něco, co bych hrozně rád udělal. Kluci, to je hrozná. Lumpárna. Ale že to mě dostal ven. No tak my jdeme se napapat a pak přijdeme, jo? Já myslím, že to chcete zaplatit, kluce. Jo, vidíš, no tak jo. Vypadám jak vajíčko. Ne, jako takhle. Dá se to docela maskovat, protože teďka byste si mohli myslet, že jsem důchodce na procházce. A dělám tohle, že? Až pak zjistíte, že jsem trestaný. Dobrý den. Oni mě zavřeli dneska, já jsem byl ve vězení. Fakt? Ne, to je sranda. Aha. Tak čau. Čau. Ať chutná. 5 minutes later. Stydíš se? Jo. Oh. To je dobře. No tak jo, kluci, to je fakt pecka. Dobrý to je. Fakt jsme dobrali dobrý místo, pojď high five. A přesně tady už se to začíná zvrhávat, takže to pojďme trošičku urychlit. Kámo, já jsem tak rád, že mám ruce. Važte si toho, že máte ruce. Fakt. Ne. Levá děčka, pravá děčka. Vetně. Tak levá, jo. A pravá. Já jsem mám nesvéprávnej. Kámo, víš, co bych teďka chtěl? Já chci tančit. Kámo, počkej, až mi budeš udělat prdel večer. Mám problém, velký. Chci, aby někdo ucpal nos, protože potřebuji vyrovnat tlak. Tam za levý ucho. Dobrý, děkuju. Koho to napadlo? Přiznejte se. Čí to byl nápad? Ten, koho to byl nápad, ať teď zvedne ruce. A co letí? Rogalo? Nebo letadlo? Dorazili jsme na sportoviště. I lidi bez rukou. Každý má právo na to si jít zasportovat. A já nevidím důvod, proč já bych dneska měl být výjimkou. Tamhle odsaď si zdrhou, man. Tamhle ta špička, to je můj hotelový pokoj. Pátý okýnko zala, kluci už mi chybějí, ty vole, co asi dělají dneska celý den, viď? Necelý 3 hodiny v challenge v tuhle chvíli. Teďka se teda pokusím o jeden akrobatický a dost nebezpečný kousek. Jo! Ačkej. Ne! To si nedokážeš představit, kámo. Samozřejmě mi můžete napsat do komentářů, jestli se tohle počítá jako porušení challenge nebo ne. To už nechám na vás. Takovýhle výsledek po těch 3 hodinách jsem jako fakt
Člověk mi to fialový, kámo. Hele, jdem sportovat, mladej. To je hrozná diskriminace, kámo. Lidi bez rukou, já se vám směju vlastně už kontinuálně prostě třeba v pátém uploadu. Nechty! Vymoženost, kterou disponují všichni lidi na světě. A nebo alespoň ti, co si ještě neokousali. Nebo lidi, co nemají ruce, to je taky docela na hovno. Co by teďka dělal člověk, který nemá ruku? Ale já fakt nevím. Já si myslím, že si rozbiješ hlavu, hele. Myslíš? Jako za zkoušku nic. Ne. Ne. A co když mi tu ruku usekli tady? Horolezectví je docela v píči, pokud nemáte ruce, jo? Další disciplínu, kterou jsem si pro vás mý bezruký přátelé připravil, je skok přes parkour. Další disciplínou je basket. Au. Já jsem byl úplně hotový, takže jsme dorazili domů. Potřeboval jsem si trošku hodit voraz, jak můžete vidět. Pouta neopustily moje ruce ani na jednu jedinou vteřinu. Slavnost svatě přísám. Teda nemám ruce. Já nemám ruce, kámo. Ty nemáš ruce. Nemám. Jo, já jsem si hodil ten voraz a měl jsem ty ruce prostě před sebou a přišlo mi, že je férovější, když v té challenge. OK. Kámo! Ty jsi právě dostal spout. Jako dáme to do toho videa, ne, ale... Kámo, jak jsi to udělal? Já nevím, kámo. Tohle je, já doslova řeknu, že se kámo, ani na vteřinu neuvolnil. Rozmrdaný už ty ruce. Kámo, to je technická chyba, normálně jedem dál. Ne. No tak jsem čurák, no. Napadlo tě někdy, kolik váží člověk bez rukou, kámo? To o ty ruce míň, ne? To musíme zjistit, že jo? No. Když jsme ale u těch váh, tohle je Nice Boy Ion Smart Scale. A o tý vám řekne asi víc Honza bez pout. Co si člověk představí, když se řekne váha? Je to tohle? Je to strach ze zjištění, kolik jsme přibrali? Tyhle proč točí zrovna mě? Je to problém s nadváhou? Ale já jsem v balku, kámo! Jasně, a já jsem Walter White. Každý jsme se už někdy snažili nějakou tu váhu schodit. Petkole. No tak. Naštěstí je tady Nice Boy Ion. Váha, která má nastavitelných 8 profilů a která měří až 12 různých tělesných parametrů. Ne. Tenhle ne. Všechno, co ale potřebuješ, najdeš hezky komfortně přímo v apce. Tohle, to je fakt nice. Boy. Co? Nice boy. Skoro je mogi 40% z ceny dolů. Do konce challenge ještě zbývá hodně času, konkrétně něco málo pod 18 hodin. Důležitý je nefanikařit, tak jako říkal fanikaři já. Ty mě budeš asi muset nějak asistovat, ale to bude hrozný. Jak si asi myslíš, že se převlíkají lidi bez rukou, kam? No já to asi. Jak si myslíš, že si objednávají kafe lidi bez rukou? Můžu jedno kafe? Jo, to by docela šlo. A co tě živí, Ogi, jinak poslední dobu? No, to bys nevěřil. Kamera, to je vaše. Já to sedusnu. Tak to je hrozný. Tak to už nikdy dělat nebudu. To je tak strašně dehonestující. Jako, je pravda, že jsi v trenkách. Kámo. Právě jsi roznázel na stůl a čekal jsi na to ještě někdo. A ještě jsem spoutaný. Já potřebuji pomoc, Peťo, že jsem se obnažil. To byla podpásovka. Jay Cutler. Potom, co jsem zjistil, že to je vlastně celý overall, já nemám ruce, že jo, takže to nemůžu ukázat, ale že to je třeba takhle tenký, kámo, tak by mi v tom stejně umrzl. Kámo, já si připadám jako taková píp. Druhá. A jsme tam, a jsme zpátky, přátelé. Nejdřív musíš rozepnout zip, že jo. No vole, a čím asi? No pusou. To fakt seru. Musím zase pomoct. To je pilates. My teďka nejsme schopní nandat jakoby ten outfit, aniž by se odpojili pouta. Ty nemáš klíč, vole, že jo? No, možná poutě dám. Kámo, ty nemáš klíče. Ne. On nemá klíče. Nemám. Fakt nemám. Musím se nějak dostat do toho obleku a nepůjde to prostě bez chvilkového sundání pout, takže to chceme mít zdokumentovaný. V obě ruce venku. Tohle bylo mých asi 10 vteřin svobody. Kamo!
Celý je to až nečekaně nepříjemný, ty pouta. Jménem zákona stůj, nebo tě sejmu, ty parchante! Já jsem bílej. Jo, aha, je, tak to se omlouvám, pane, dobrý den. V pořádku, jak se máte, jak se daří? Jo, v pohodě. Jelej vole, nasedy už, kurva! Jdu si vyzvednout balíček, potřebuju přístupové údaje. Čau, zrovna mám ruce v poutech. Tak čau. Ono v moment, kdy vy napíšete správný kód, vás tady ten box odmění písničkou, takže to jdeme zkusit. Jo! Slyšíš to? Hraje to! To je Lucy White! To je Lucy White! Jenom bych ještě rád navázal na informace z posledního videa, co se týká membershipu, co se týká Hero Hero. Jak jistě víte, tak YouTube membership jsem zrušil. Přesunuli jsme se na Hero Hero, kde i teďka najdete bonusový content. Už tam vyšlo jedno další bonusový video, který... To je hrozná vostuda. Create your own AI girl. Hele, já už vím, jak na to, já jsem ty stránce Ty už to máš na stále. Já chci, aby byla instruktorka jogi. Abych kvůli... Dál tam taky najdete během desnic z tohohle videa. Ale já jsem v balku, kámo. A ze všech ostatních, který vyšli za celou dobu prostě, co tenhle kanál prošel tím obrovským reworkem. A takhle závěrem chci poděkovat hrozně moc všem, kdo se rozhodli nás na Hero Hero podpořit. Ty krávo, to je felda, kámo! A jenom ještě připomínám, že Hero Hero je za 3 eura měsíčně, což je nejlevnější tier, který tam bude nastavit ještě na následujících 14 dní a pak se to bude zvedat na 5 euro. Petkole, ty jsi pro mě připravil nějaký 3 questy, co to je? Shake Burger King. OK, není problém. Poprosit zavázat o zavázání boty. OK, to asi zvládnu. No a na třetí quest by bylo asi dobrý, aby si koupil trochu něco jiného než tohle. OK, takže prostě nový oblek. Hej, tam máš kartu, jo? Ne, to je real, kámo. Úplně všichni, kolem koho si prošel, se otočili znechuceně. Fakt? Jo. Dobrý den. Já vás poprosím 3 orový šejky. Bude to všechno. A poprosím kartou. 252. Jo, jenom to bude trošku problém. Já jsem zrovna utekl z vězení. Já potřebuji, abyste... V kapuce mám mobil. Jo, tak jenom, jo, přesně tak. A jenom na mě namyšte. Tak super, a už jsem ready. Úžasný, poprosím mobil zpátky. Přesně. No, já ani nevím, co budu dělat s těma šejkama. Děkuju vám, moc úžasná. Dobrý den. Jsem fanoušek. Jo? Můžu fotku? Jasně, to rád slyším. Hele, mě se hezky, čau. Myslím si, že tohle znamená, že první úkol je splněný. Sakra, všiml jsem si, že mám rozvázanou tkaničku. No, ty, jak se to mohlo stát? To si hned žádá o challenge číslo 2. Hele, mám tady úkol, že potřebuji sehnat někoho, kdo mi zaváže botu. Myslíte si, že byste mi mohli vypomoct? Stejný boty, ne? Jo, my máme stejný boty. Já si myslím, že to je legit. Co myslíš? Yep. Wow, yes, pecka. Hele, ruku na to. Dobrý den. Já jsem se chtěl vám zeptat, jestli byste mi nepomohla najít nějaký vohoz, který by mě pomohl se ztratit tak trochu. Ztratit? No, jest nějaký komplet, ideálně overálek. Overálek, bohužel nemáme nic. Nemá tam. Já potřebuji něco na falešného kníra, já potřebuji se rychle zamaskovat. Dobrý den, scháním něco na přehození, potřebuji se zbavit tohohle obleku. No, nahoře. Nahoře v pánském. Super, děkuji vám moc, díky. Já jsem myslel, že půjdeš teda nahoru. No, vyběh za mnou securiták, on tam stál a takhle podupal. Já spěchám, nemáte klíče od tohohle? Když jsem utíkal, tak mě vypadl jako noťas a scháním jenom něco tak rychle do kapsy. Já tak tamten. Tamten, tak já si ho vezmu rovnou. Pojď, klidně si přisedni, pojď, musím ti něco říct. Já jsem se tady teďka polehával, dal jsem si takový jako test, jaký by to bylo strávit s tímhle celou noc. A pokud to chci fakt jako co nejférovější, nejpoctivější mít ty ruce za zádama, tak je to prostě absolutně nemožný. Fakt jsem už unavený, představil jsem si, že si teďka dám to jídlo, víš, co jsme tady navařili, máme tady boloňsku, máme tady špagety, ty vole, hrozně dobrý jídlo. Já už nechci opakovat to, co jsem zažil dneska na té indický. Dělám to velmi nerad, dělám to podruhý za celou naší sérii challenge, ale tuhle tu challenge ukončuju. Upřímně se bojím, že tohle bude po klicích jakoby druhá challenge, kterou vzdám. Jako, já už tady, teď jsi to 5 minut. Kámo, je to strašný. Myslím si, že z toho vzniklo dobrý video a tímto svolávám pak klíče, aby mě dostal z tady těch zámků.
jsem to měl teďka nějak víc. Kámo, tak ty ramena jsou absolutně největší peklo. Docela dobrý, no. Mikrofon konečně zpátky do ruky, tak jak to mám rád. Kámo, chceš pomoct? Už ne. Ty už mi nepomáhají dneska. Dojdu si na záchod. Yeah. Dostali jsme se úspěšně, nebo asi spíš neúspěšně, až na konec dnešního videa. Hero Hero, kde najdete bonusový content nejenom z tohohle videa, ale i ze všech ostatních, najdete pod prvním odkazem v popisku, spolu s odkazem na merch, který mě můžete rozhodně podpořit, protože jsem se právě vysvobodil. Chápeš? Freedom. Ti přesně řeknu, proč jsem ukončil tuhle challenge, jo? Domácí boloňská špagetky, kámo. Prázdnej hladový žaludek. A jeden debil, co si zase vymyslel další YouTube challenge, kterou prohrál. Kolik jsme vlastně vůbec dali, Ofiko? 22 hodin a 3 minuty, což znamená, že jsem se dostal téměř do půlky challenge. Do komentářů mi můžete napsat, to nevadí, Ogi. Kámo, ale kdybych měl tyhle, tak tu challenge určitě vyhraju. Tak jo, tak se mějte. Tak čau.